Takže dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Miroslav Hanák, pracuji pro Turis a spolu se svým kolegou Martinem Prudkem vás vítám na naší přednášce s názvem Co je nového v Sentinelu. Co se dozvíte? Nejdříve pro ty z vás, co nás ještě neslyšeli, řeknu pár slov o Turisu a poté se dostanu již k samotnému Sentinelu. Můj kolega Martin vám poté řekne, jaké máme novinky a co plánujeme do budoucna, tedy naši aktuálně rozdělanou práci. Zařízení Turis původně vznikla na základě projektu, jehož cílem bylo zjistit, jak moc jsou obyčejné domácnosti cílem kybernetických útoků. Mimo funkci běžného routeru získávali data potřebná k tomuto výzkumu. Naše zařízení vzbudila velký zájem, protože jsme se v jejich vývoji rozhodli pokračovat. Dnes jsou naše zařízení komerčně dostupná výkonná síťová zařízení, jenž mohou být víc než jen Wi-Fi router a mají spoustu super vlastností, jako například open source software, Turis OS je založen na OpenWRT, dokonce i hardware je open source, dáváme lidem plnou kontrolu nad jejich zařízením, tedy nad root účtem. Naše zařízení se automaticky aktualizují, s tím souvisí opravy zranitelností. Standardní součást softwarového vybavení je Sentinel, o kterém budu mluvit již za chvíli. S tímto výčtem bych mohl pokračovat, ale není to cílem této přednášky. Více o Turisu se dozvíte z našich webových stránek a i z přednášek našeho kolegy Michala Hružeckého během této konference. Takže Sentinel je Threat Detection and Cyber Attack Prevention System, neboli systém na detekci hrozeb a prevenci kybernetických útoků. Vše funguje následujícím způsobem. Nejdříve na routerech získáváme data o potenciálně škodlivém síťovém provozu. Tyto data jsou následně odesílána na naše servery, kde se analyzují. Na základě těchto analýz je vytvořen seznam škodlivých IP adres, který je poté zpětně distribuován na naše routery, které si poté aktualizují svoje firewallová pravidla. Tím dojde k zablokování všech škodlivých adres na všech našich routerech. To vše se děje celá automaticky a v reálném čase. Z technického hlediska je Sentinel navržen jako mikroservis architektura. Je to soubor komponent běžících na serverech a na routerech, které spolu navzájem komunikují. Každá komponenta, a i tedy Sentinel, je snadno testovatelná, nasaditelná a udržovatelná. Na routerech sbíráme data pomocí minipotů a z firewallových logů. O tom, co je to minipot, se dozvíte v dalším slajdu. Sběr dat na routerech je zcela dobrovolný a lze je kdykoliv vypnout či zapnout. Rovněž využíváme externí zdroje dat, aktuálně je to pouze HAS, což je SSH Honeypot jako služba. Minipod je naše interní zkratka pro minimální honeypot. Honeypot je past na útočníka. Ten si myslí, že se dostal do nějakého systému, ale ve skutečnosti je v kontrolovaném prostředí, kde je každý jeho krok sledován a zaznamenáván. Minimální v našem kontextu znamená, že se nejedná o komplexní prostředí, jako je tomu plnohodnotného honeypotu, jakým je například HAS, ale je to pouze emulace služby na aplikační vrstvě. Naše minipoty se tváří jako instance známých FTP, HTTP a SMTP serverů a zaznamenávají pokusy o připojení a přihlášení do falešné služby či pokusy o připojení a přihlášení do falešného systému přes Telnet. Útočník však nikdy neuspěje a nikam se nedostane. Spolu s pokusy o připojení a přihlášení rovněž získáváme přihlašovací údaje, které útočníci používají. Tímto návrhem jsme se snažili splynout s prostředím a minimalizovat tak možnosti identifikace našich minipotů. Navíc takto jsou minipoty relativně snadno implementovatelné a mají nízké nároky na systémové prostředky, ale zároveň nám mohou poskytnout celkem hodně informace k tomu, abychom dokázali určit, zda je daná IP adresa škodlivá či ne. Data se na serverech zpracovávají proudově v takzvaných data pipelines. To je docíleno využitím technologie message queues.
Data postupně prochází sérií propojených serverových komponent, kde každá komponenta data určitým způsobem zpracovává. Buď to je analyzuje, či obohacuje o nějaké informace, nebo ukládá do databáze. Každá zaznamenaná IP adresa získá na základě předchozích analýz určité skóre, a pokud je toto skóre vyšší než předem nastavený práh, pak je označena jako škodlivá. Hlavním výstupem Sentinelu je seznam škodlivých IP adres, jehož snapshot nazýváme graylist. Seznam je nedílnou součástí takzvaného dynamického firewallu, tedy subsystému Sentinelu, který se stará o automatickou distribuci seznamu a aktualizaci firewallových pravidel našich routerů. Kromě toho, že ze sbíraných dat získáváme seznam škodlivých IP adres, rovněž nad nimi provádíme různé statistiky, jako je například žebříček nejpoužívanějších jmen a hesel, zemí, ze kterých se nejvíce útočí a podobně. Graylist a všechny tyto statistiky jsou veřejně dostupné z našeho webového rozhraní Sentinel View. Protože získáváme data o potenciálně škodlivém síťovém provozu se spoustu zařízení, rovněž spolupracujeme s Národním CSIR týmem České republiky. Tímto jsme u konce mojí části přednášky. Já vám děkuji za pozornost a předávám slovo mému kolegovi Martinovi. Já bych chtěl Mirkovi poděkovat za jeho úvodní část naší společné přednášky. A já bych na ní chtěl navázat dvěmi dalšími tématy. A tím je soubor novinek v Sentinelu, které se odehrály za přibližně poslední rok a které se do routerů dostaly v takovém agregovaném release společně s verzí operačního systému Turis verze 5.3. A v samotném závěru bych potom ještě chtěl po chvíli pohovořit o našich plánech, myšlenkách do budoucna, případně bych chtěl ukázat některé věci, na kterých zrovna pracujeme a které se dostanou k uživatelům už několika, dejme tomu, následujících dnech, případně týdnech, v některých případech měsících. V tomhletom ohledu bych chtěl poděkovat za dvě první otázky, které padly k předchozí přednášce a rozhodně se k nim, pokud si je aspoň částečně budeme pamatovat, dostaneme na konci té přednášky současné. Já teda začnu souborem novinek v Sentinelu, které se dostaly do routerů z verzí Turis OS 5.3. Začnu takovým jejich jenom rychlým shrnutím a potom se zaměřím na každou z těch novinek zvlášť, když to teda vezmu po pořadě, tak do 5.3 jsme vydali novou Turis Survey. Turis Survey je naše komponenta, pomocí které my sbíráme informace o tom, které balíčky, případně jazykové mutace na serveru jsou, na routerech jsou nejoblíbenější. Další novinkou jsou nově vydané minipoty ve verzi 2.2, kde hlavní změnou je sjednocení typu zpráv, dostanu se k tomu později. Dále jsme se podívali na firewall monitoring, kde jsme nahradili stávající komponentu Nikola novou komponentu Firewall Logs Collector. Dostali jsme na routery taky novou Sentinel Proxy, což je taková naše hlavní komponenta, gateway, která předává zprávy nasbírané Sentinelem pomocí zabezpečeného kanálu na naše servery. Tou asi nejviditelnější novinkou z pohledu uživatelů na routeru tak je Sentinel Overview v Reforisu, což je úplně nová možnost, jak se uživatelé můžou podívat na to, zda jich instance Sentinelu na routeru běží, jak má, zda mají zapnuté všechny sondy, které chtějí, zda všechny pasti běží. A poslední novinkou, kterou tady mám zmíněnou, je naopak novinka, kterou jako uživatelé prakticky neuvidíte, ale která nám samozřejmě dala hodně práce a proto jsem si neodpustil ji tady zmínit. A je to upgrade serverové infrastruktury, protože s Turis OS 5.3 se na server dostane mnoho nových komponent a upravených protokolů používaných v rámci některých komponent, takže aby to všechno běželo tak, jak má s postupným testováním a releasem, tak nám to dalo docela hodně práce. Když se teda kouknu na jednotlivé komponenty nebo na jednotlivé změny podrobněji, začnu už s tou zmíněnou Turis Survey.
Já tady mám napsáno, že je to volitelná část Sentinelu. Je to část Sentinelu, i když nezbírá žádná data o útočnících, nedetekuje žádné pokusy o útok, nicméně používá tu naší známou Sentinely infrastrukturu, používá stejnou Sentinel proxy, proto ji tady vlastně máme zařazenou i jako součást Sentinelu. Už jsem říkal, že Turist Survey nám pomáhá sbírat informace o tom, které balíčky se používají, které jazykové mutace se používají, tak aby my jsme byli schopni se skutečně věnovat těm nejdůležitějším. V nově vydané verzi 0.2, možná ta počáteční 0 značí, že to ještě není úplně ta verze, ze kterou jsme spokojeni, že s tím ještě budeme něco dělat, tak v téhleté verzi jsme se zaměřili spíš na interní záležitosti, mírně jsme změnili formát zpráv, tak aby se nám s tím na serveru lépe pracovalo. Zajímavější novinka se odehrála v Sentinel minipotech, což je mimochodem taky volitelná součást Sentinelu, což jsou v dnešní době vlastně všechny jeho součásti. Jak už říkal Mirek, minipoty jsou naše minimální honeypoty. Momentálně provozujeme minimální honeypoty pro protokoly Telnet, SMTP, FTP a HTTP, kdy dovolíme útočníkům provést v podstatě dvě různé akce. Je to pokus o připojení se. Pokus o připojení může znamenat, že došlo jenom k nějakému omylu, že když daný potenciální útočník zjistí, že není tam, kde čekal, tak se může, dejme tomu, odpojit. Pokud se neodpojí a pokusí se zadat nějaké přihlašovací údaje, tak tomu říkáme connect. A tam už si teda myslíme, že se spíš o útočníka jedná, protože se snaží nalogovat tam, kam pravděpodobně by neměl. A může se zároveň stát, že útočník nějakým způsobem se třeba pokusí zneužít špatně naimplementovaný protokol, a pokusí se to třeba zneužít tím, že sám ten protokol špatně použije. V tom případě se vygeneruje událost zvaná invalid a HTTP specific je tam ještě událost zvaná message. My v předchozích verzích minipotů tak jsme měli úplně ujednocené, jak tyhle ty zprávy budeme klasifikovat v rámci těch jednotlivých protokolů. Ve verzi TurisOS 5.3 tak a minipotech verze 2.2 jsme to docela jasným způsobem ujednotili, takže jsme teď na serveru schopni zpracovávat tyhle ty zprávy dohromady, klasifikovat je a potom ve statistikách, které ukážu na konci, jsme schopni potom rozlišovat, které typy těchto těch akcí jsou nejčastější. Další velkou novinkou v TurisOS 5.3 je náš zásah do firewall monitoringu. Firewall monitoring je náš způsob, jak detekovat pokusy útočníků o scan otevřených portů. Dříve se o tohleto starala z komponenta Nikola, která ale z našeho pohledu nebyla optimální, protože fungovala jako takzvaný one-shot script. Spouštěla se jednou za čas, byl to teda Python script a tenhle ten script se podíval do logovacích souborů a vytáhnul z nich informace, které potom předával dál. Nám tohle to nevyhovovalo ze dvou důvodů. Za prvé, nelíbila se nám ta jednorázovost, nelíbilo se nám vlastně ani to, že se ty logy mezi ukládají do těch logovacích souborů, nelíbilo se nám, že tenhle ten skript pouštíme jenom jednou za čas, tím pádem se k nám některá ta data nedostanou třeba tak brzo, jak bychom chtěli. Proto jsme napsali úplně novou komponentu, pojmenovali jsme ji Firewall Logs Collector, napsali jsme ji v C-čku. A pomocí netlinku a knihovny Lipnet Filter Logs jsme ji napojili přímo na kernel, nepotřebujeme tedy už žádné logovací soubory. A samozřejmě je tím pádem rychlejší odezva na události, které se k nám dostanou prakticky okamžitě a je tam i nižší režie. Určitě důležitou novinkou v TurisOS 5.3 je nově vydaná Sentinel Proxy ve verzi 1.4. Odehrál se hlavně interní refactoring, který nám nabídnul proxy ještě stabilnější, než byla doposud. A dále je tam příprava na další důležitou změnu z pohledu uživatele, která teda zatím není viditelná, ale kterou připravujeme v dalších vydáních TurisOS. A to bude možnost zobrazit si poslední aktivitu Sentinel přímo v Reforisu, přímo v tom našem webovém rozhraní. A to jsme taky právě do proxy verze 1.4 přidali. A teď už teda k tomu, co je asi nejviditelnější, je to už zmiňované Sentinel Overview v našem webovém rozhraní. Já se teď teda pokusím přepnout přímo do žijícího routeru, tak abych vám to ukázal. Předpokládám, že mě to mezi tím odhlásilo, tak se asi budu muset znova přihlásit.
za což se teda omlouvám. Tak. A možná mi přestal fungovat internet. Tak já zkusím reload. A už je to tam, super. Omlouvám se samozřejmě, mám tady zase nějakou vývojovou verzi, na které se ukazují některé další věci, na kterých pracujeme. Tak, a teď už bychom měli být na běžícím routeru. Ta velká novinka je, že když si teda nainstalujete Sentinel, objeví se vám tady nově záložka Sentinel a nově si můžete Sentinel řídit přímo zde z Reforise. Můžete si zobrazit, jaký je ten momentální stav těch vašich nainstalovaných komponent. Vidíte, že v tom mém případě zde všechno běží. Můžu si ale některé komponenty zde takhle celkem jednoduše vypnout, třeba některé druhy minipotů, když vypnu komponentu jako celek, tak se mi to tady už potom dokonce i zobrazí nějakým upozorněním, že Sentinel neběží tak, jak má. Můžu vypnout Sentinel jako celek, vlastně deaktivovat tu naší gateway tím, že přestanou souhlasit s licenčníma podmínkama. Když se přepnu zpátky do toho overview, tak je zase vidět, že už tady svítí oranžově všechno. V případě, že by byla nějaká vyloženě chyba, tak by to potom svítilo dokonce červeně. Já si teda teď Sentinel zase zapnu, protože mě samozřejmě děsí představa, že bych měl router, na kterém Sentinel neběží. A počkám si, až mi tady zase bude svítit všechno zeleně. A přepnu se teda zpátky do slajdů. Tak. Tohle to jsme viděli. A nápady do budoucna. O tom, že chceme zobrazovat poslední aktivitu v Reforisu, to už jsem mluvil, vlastně nad rámec toho současného Sentinel Overview by tam měl být nějaké statistiky o tom, kolik zpráv se úspěšně odeslalo na naše servery, možná tam budou nějaké statistiky ještě podrobnější. Dalším nápadem, na kterým mimochodem už pracujeme a jsme v relativně pokročilé fázi, je služba, která je inspirovaná poměrně známou službou Have I Been Pwned. Je to služba, do které, když zadáte nějaký otisk vašeho hesla, tak vám řekne, jestli nějaké podobné, případně stejné heslo už nebylo použito někde jinde. To znamená, může vám to dát docela slušnou představu o tom, jestli to vaše heslo, které používáte třeba do internetového bankovnictví, tak jestli nějakým způsobem se nedostalo k nějakým útočníkům, kteří ho právě použili při pokusech o přihlášení do našich sentinelích minipotů. Samozřejmě teda tahle ta služba se bude zakládat na datech, které my v Sentinel nasbíráme. Další věc, na kterou pracujeme, je příprava na plnohodnotný běh Sentinelu mimo Turis. Bude to znamenat, že Sentinel bude možné zprovoznit a nainstalovat, sbírat data, detekovat útočníky, používat dynamický firewall i mimo routery, mimo naše routery, a bude to možné na nějaké běžné Linuxové infrastruktuře. Momentálně testujeme balíčky a píšeme balíčky pro nejběžnější nebo námi používané Linuxové distribuce, jako je Debian, SUSE, Fedora nebo Ubuntu. A asi můžu prozradit, že momentálně plnohodnotný běh Sentinel mimo Turis testujeme i ve spolupráci s dvěma českými poskytovateli internetu. A idea je taková, že by jednou Turisí firewall používali právě i pro ochranu všech svých zákazníků. Teď už možná ta nejzajímavější novinka, na kterou pracujeme a kterou asi teda můžu prozradit, že je úplně těsně před vydáním, a určitě tady potom i zodpovím tu otázku, jestli je dostupná testovací verze. A je to naše nové Sentinel View. Zase teda zkusím ukázat živou ukázku, doufám, že tam tentokrát nebudou žádné červené erory. A v novém Sentinel View je hlavní změna, že ukazujeme data nejen z minipotů, nebo nejen z telnetích minipotů, ale i z našich dalších minipotů a ostatních zdrojů dat. A ukazujeme je, nebo je tam možnost si data zobrazit v různých časových období.
Takže já když to tady jednoduše nebo nějak základně proklikám, je tady to hlavní overview, které už bylo i ve starém SVU. Je možné si teda přepnout statistiky a podívat se, jak vypadaly útoky, respektive počty, dejme tomu, unikátních útočníků, čili unikátních IP adres za poslední hodinu zpátky, tady by to mělo být s minutovou přesností, pokud se nemýlím. Zároveň je tady vidět počet incidentů za poslední hodinu. Jsou tady statistiky zemí podle počtu unikátních, tak tady je to, jo, tady je to podle počtu incidentů, které pocházel z IP adres, které jsou dané pro danou zemi registrované, jsou tady nejčastější hesla. Zatím je to nasazené v testovací verzi. Můžu teda asi už i prozradit tu webovou stránku, kterou tady, omlouvám se, nemám napsanou, ale je to sview.test.turis.cz. Běží to jenom po IPv6, takže obávám se, že tady z prostředí hotelu se na to není možné dostat, pokud nemáte nějaký tunel. A když teda přejdeme dál, jsou tu dále rozebrané incidenty. Incidenty jsou zase rozdělené tady v grafech podle zemí, takže momentálně tady vidíme, že za posledních, kolik to tady máme, 12 hodin, si první příčku docela jasně drží Bulharsko. Incidenty jsou tady rozdělené podle typu pastí, v jakých byly zaznamenány, takže to vypadá, že asi teda to Bulharsko tady na konci, zdá se, s pomocí Belize, to vypadá, se nejvíc snaží o napadání našich SMTP minipotů, asi teda cílí na nějaké mailové služby, a je tu i graf těch změněných akcí, eventů, které jsme sjednocovali v minipotech, takže vidět, že tady zase vede Connect, s v lehkém závěsu za ním je akce Login, takže to vypadá, že za velkou většinou těch Connectů, prostých připojení, skutečně přichází pokus o zadání nějakého hesla. Máme tu samostatnou záložku týkající se útočníků, kde jsou znovu tedy počty unikátních IP adres, jsou tu nejaktivnější adresy a ještě jednou je tu velká tabulka se zemí. Máme tu hesla, stejně jako ve starém SVU. Tentokrát tady máme i trend hesel, takže je vidět, že i některá ta hesla jsou stálice. Tady třeba docela zajímavá, bych řekl, změť, která určitě je nějaká. Určitě to bude nějaké defaultní heslo k nějaké čínské kameře nebo něco podobného, tak to většinou bývá. Jsou tady další zajímavější hesla a vždycky asi zase se dobré se do téhle tabulky podívat, když vymýšlíte nějaké nové heslo ke svému účtu. Úplně nová věc, která je v SentinelView, je statistika portů. Je to statistika skenů na otevřené porty, kde tady teda vidíme zase list těch nejvíce skenovaných a je tady i trend počtu skenů na jednotlivé porty v čase. Já se teda omlouvám, jsou tady reálná data, ale reálná data pouze za posledních několik dní. Ještě jsme na tuhle tu testovací instanci nezmigrovali naše původní data, takže toho tu zatím moc není, co se týká historie. A můžu tady asi plynule přesunout k další věci, které si týkala otázka, a to je možnost zobrazit si data, která jste nazbírali na tom vašem konkrétním zařízení. Je to tady v záložce My Devices a já jsem si teda pro tyhle ty účely už jsem to svoje zařízení přidal a to zařízení je možné si sem přidat pomocí takzvaného device tokenu. Vzhledem k tomu, že tohle je zatím testovací verze, tak my ten device token zatím neumíme zobrazit v našem produkčním Reforisu, nicméně počítáme s tím, že by v Reforisu mělo být možné si pouze kliknout na tlačítko, přesměruje vás to na SVU a tady v tomhletom SVU SentinelView, tak už uvidíte ta svoje data. Já zkusím tady kliknout na hodinu, jestli tam na tu hodinu se mi něco nazbíralo a vidíte, že na tom mém vlastním routeru, tak to vypadá, že každou minutu tak na něj jde tady přibližně 100 pokusů o nějaké teda vloupání do minipotů. A vypadá to, že nejčastěji je tady cíleno na SMTP minipot, asi nepřekvapí zase mailové služby. Ke konci je tady SMTP minipot přeběhnutý FTPkem a vypadá to, že za to můžou Číňani. Nebo aspoň IP adresy registrované na Čínu, abych teda nikoho neosočoval.
Ten device token můžete z routeru si samozřejmě zjistit, i když zatím to není tak jednoduché, jako kliknout do Reforisu. Zjistíte ho z příkazové řádky, když se kouknete na konfiguraci Sentinelu pomocí UCI. Tuším, že je to příkaz UCI get sentinel.main.device/token. Pokud by to někoho zajímalo, určitě se to dá dohledat. Nicméně samozřejmě to bude uživatelsky přívětivější už velmi brzy. A ještě teda ukážu poslední věc, kterou v SView, kterou v Sentinel View uvidíte velmi brzy. A to je vizualizace našeho dynamického firewallu, protože o tom teda taky uživatelé často mluví, že by chtěli vidět, jak ten dynamický firewall na těch jejich zařízeních živě funguje. A jak vypadá ten momentální gray list, takže my to přidáme do SView, časem to pravděpodobně v nějaké omezené verzi bude i přímo v Reforisu. A vidíte tady například ty eventy, tak jak živě probíhají. Vidíte tady poslední update toho dynamického firewallu, vidíte IP adresy, které zmizely z našeho listu, z našeho gray listu, které byly přidány, a je tady teda i ten dlouhý aktuální gray list, které naše routery momentálně používají. A pokud se nemýlím, tak je to teda z té mojí části všechno. My vám teda oba děkujeme moc za pozornost a těšíme se na dotazy. Tak, dotazů. Dotazů je celá řada, takže poprosím o připnutí na Slido. A první, při pohledu na Sentinel View / Attackers vidím, že mnoho IP je privátních. Proč jsou tyto IP potom i aplikované do dynamického firewallu? Nejsou. My na ten dynamický firewall máme daleko přísnější filtry a do dynamického firewallu se dostanou několikrát ověření útočníci a několikrát ověřené eventy. V Sentinel View jsou ty podmínky poněkud volnější, protože reálně to se nemůže stát, že by to něco blokovalo, takže ty statistiky, které jsou zobrazené v Sentinel View, jsou relativně ta data tak, jak je routery posílají, bez žádného hloubějšího ověřování. Tak děkuji. Víte, jaký je důvod pro to, aby druhá nejvíce evil IP adresa byla 192.168.54.1? Těžko říct. Těžko říct. Taky odpověď. Stejně tak jako se zbytkem těch adres. My jenom sbíráme. Analýzy bohužel zatím neumíme. Jasně. V čem přesně spočívá spolupráce s CIRT, případně jak se promítá do vývoje Sentinelu? Probíhá tak, že my naše data zpracováváme v pipelinách a CIRT má u sebe jeden konec našich pipeline, tak aby viděl ta data tak, jak v syrovém stavu vlastně do Sentinelu proudí. Tak, děkuji. Nepočítá se pro Turis se zopakováním projektu zachycování a zobrazování útoku na router uživatele? Jak to bylo na omezenou dobu na Turis Omnia 1? To je ten dotaz z minulý přednášky. Tak já věřím, že to jsem odpověděl pomocí toho SView a záložky My Devices. Prima. Čím to, že z Číny přichází nejvíce útoků? Zase těžko říct. Je to prostě tak, že my ty data pouze sbíráme a neanalyzujeme. Tak. Další otázka asi nebude otázkou, takže já ji přeskočím s dovolením. Jak budete získávat hashe hesel do Sentinelí verze Have I Been Pwn at? Jak budeme získávat hashe hesel? Teď si nejsem jistý, jestli tahle ta otázka spočívá v tom, jak budeme získávat hashe těch uživatelských hesel, které si teda uživatelé budou chtít otestovat, anebo hashe těch hesel, které budou tvořit tu databázi. Odpovím teda na obě ty varianty. Hashe těch hesel, které budou tvořit tu databázi, samozřejmě získáme z té naší aktuální databáze hesel, která jsme nazbírali. A ten hash, který budeme chtít ověřit od konkrétního uživatele, získáme zase přes nějaké webové rozhraní. Uživatel nám přes webové rozhraní pošle hash, případně tam bude zase nějaká funkcionalita na straně uživatele, která mu zjednoduše to jeho heslo do hashe převede a nám samozřejmě pošle už jenom ten hash. Bude to pravděpodobně v nějaké takovéhle formě. Děkuji za dotaz. Tak, děkuji za odpověď. Plánujete spolupráci se Synology na služby? No, to asi není úplně dotaz na Sentinel, takže možná přenechám Michalovi. Já ho tady tedy nechám zatím. Michale, máš připravený dotaz. Takže další, co třeba implementace Sentinel do Hardware Sondy Fink?
S tím, jak připravujeme Sentinel na obecný běh mimo Rotary Tourist, tak si myslím, že nebude žádná velká překážka v podstatě pro kohokoliv po nějaké domluvě to implementovat do jakéhokoliv hardwareu. Teďka otázka na testovací prostředí Sentinelu, jestli je adresa. Ještě, jo, omlouvám se teda, nevím, jestli ho tady můžu teď někam napsat, ale ještě jednou teda řeknu, je to sview.test.turist.cz. Takže sview.test.turist.cz. A jakým způsobem se dostane adresa z graylistu pryč? Pokud útočník nějakou dobu neprovádí žádnou nekalou aktivitu, tak je z toho graylistu automaticky odstraněn.